V Galerii věda a umění pořádáme výstavu fotografií Maria del Curto, známého švýcarského fotografa. Zaujal ho pohnutý příběh ruského vědce Nikolaje Vavilova a vydal se po jeho stopách. Vavilov nechal obrovský odkaz, bylo to jednak jeho studium původu zemědělských plodin, ale především si uvědomil význam uchovávání genetické diverzity. To znamená sbírání semen různých druhů rostlin, různých odrůd zemědělských plodin a jejich uchovávání. Vavilov měl obrovskou smůlu, protože se dostal do nemilosti těch vládnoucích elit, v té době už komunistické strany, a to proto, že to byl botanik a genetik. No a ten, samozřejmě ta jeho koncepce a jeho představa o vzniku druhů, vzniku odrůd se musela nutně střetnout s koncepcí Lysenka, který vlastně propagoval pavědu. Jenže ta byla sympatičtější tomu vládnoucímu režimu. Vavilov se dostal do nemilosti, nakonec skončil v Gulagu, kde bohužel zemřel hladem. V té sbírce se vlastně pojí velmi dramatické události v průběhu druhé světové války, kdy samozřejmě lidé trpěli nedostatkem potravin. Přitom tam byla uskladněna semena tolika druhů rostlin, která mohla být použita na přípravu jídla. A ti lidé, kteří tam byli, to neudělali, dokonce i za cenu toho, že umřeli hladem. Čili vedle Vavilova bychom možná měli vzpomínat i na všechny ty, kteří v té genové bance pracovali a kteří tu genovou banku uchránili. Mě od počátku nadchla ta idea, to spojení vlastně popularizace vědy, té problematiky genové banky s fotografií. Takže jsem velice rád souhlasil s podílem na přípravě té výstavy. Myslím si, že to je právě ten dobrý způsob, jak lidem vysvětlovat, kdo to byl Vavilov, a zároveň osvětlovat význam genových bank a ochrany genového bohatství.